báseň o diktátu, který ve snu dopadl dobře. Diktát. Když se dozvím, že diktát píše, skočil bych ze střechy rovnou na zem. A už to tady je. Diktát se nám diktuje. Učitelka říká, my to myšli přijedu. A já už vím, že jedničku mít nebudu. A diktát se No? A já už dvojku. A já už dvojku předem vzdal. A už to tady je. Odevzdávat mám. A já už vím, že ani 4 nemám. Koukám z okna na mezi květ. Z učitelky úst zní březovský pět. V tom spadnu z postele. Diktát nebyl, skáču veselé.